Ahoj, Free, zdraví vás Defy u 22. části Let's Play na hru Do Sims 3 do budoucnosti. A předešlé části se stalo to, že my jsme šli s Kim vykopávat hrampádí z pustiny a jaksi nás a Poldobot chytnul asshole a odvezl Kim tam, kde rozhodně vůbec nebydlí. Takže to necháme na ráno. Já nevím, teda ten převoz týkem domů, jestli to bude nějaký špatný nebo ne. My bychom potřebovali... Fuj! My bychom potřebovali určitě sem služku nějakou. Já doufám, že to dopadne dobře. Že to fakt... přejde rychle. Já jsem se lekla, ale hrozně stý. A mě zase odvezou tam! Ale já prostě nechci! Už jsi stráda doma jen! Pustej! What the fuck? To je opět dementní, ne? Jestli chytnu, jestli tak fakt nevím, jako. Myslím, že už jako no comment, jako fakt ne, fakt ne. Je už za chvilku bude dospělá, ještě jeden den, zítra pojedeme domů a za pár dní budeme, zrovna o tom mluvím. Strašně se těším na oslavových narozenin. A Zoe byla povýšena na pozici třídička šrotu. To je teda strašně super. A už se dají sklidit ty... Hele, pojď se postarat o zahradu, laskavě, please. My potřebujeme, ty spíš, my potřebujeme, co se děje, nechci se na sebe křičet, jako. No fucking way. Co se to sakra děje? Jeez. Stop it, I'm scared. Nechci něco zdát, budeme se nechat zdát o pokročilé technologii. Dean je věrný simíkovým jménem Zoe. Dean má pověst jako věrný, ok? That's cool and awesome and cool and awesome. Pokročilé technologii. Ovlivníme jí to krásně. Přečteme si návod. Ono, myslíte, že už to stačí, když už to má zakazovaný? Oh shit, oh fuck, oh shit. Asi to fakt stačilo. Já nevím! Frisbee, to bylo dobrý, nejdřív si přečteme návod. A myslím, že bylo papapa, bam, zběstá honička. Zběstá honička, stačí. A Ha! Sklidila jsi něco? Řekni, že jo, please tell me that... No. Nothing. Ono to ještě není uzrálý. Zblázním, už fakt zblázním. Ok, tak, ty zavolej, potřebujeme služby, zavolat službu. Hello, we need you. Potřebujeme služku. Yes. Robotickou služku. A co chceš? Proletět se. No. Pojď do stáza, děvče. Víte, že si nic nejde dělat. Já potřebuju už ty. Jesus. Tak, ty už jsi zhůru, fajn. Co to je, tohle?
já jsem se lekla, Gino. Technologie je prostě úžasná, tak, super, to jsme potřebovali. Pojď na chvilku do stáze. Go and skill. Tak, to stačí. We want ten. We want ten. Tak, ty skilluješ. Ty děláš absolutně nic. On má fakt nějaký ryby v tom inventáři. Žraloky. A pstruha. Krokodýla. Wow, a humra. Oh my god. Ty sny jsou fakt masakrální. A prší. Tak to jsem fakt nečekala. Běž to nabít láskou. Potřebujeme, aby to tou láskou bylo nabito co nejvíc. Wow. To je masakr. Kde je ta služka, sakra? Prší nám. Prší nám. Co s tebou? Pojď dovnitř. Možná, že se tady ještě mohu poletovat chviličku, pojď. Promiň, že tě tahám sem a tam. Once again, please. Super. Jo, takhle. Ono, když je to... Aha. Ono, když je to tak pokročilá technologie, tak oni umějí i s těma věcma, takže Kim musí naprosto úplně super umět létat na... na jetpacku. Kabula. Bibo. Bibo, prosím tě, uklidni se. Proč na ní nemůžu kliknout? I can click on her. Co to je pořádný výskok? Připomenout si přistání na měsíci. Pořádný výskok, what the fuck is this shit? Ok. Hele, tamhle už máme to, uklízečku. What the hell? Dobře. Oh my god, ta bíba. Wow. Oni jsou strašně vtipný. Já to pak dám, ať to zkusím někdy jindy a vyfotíme, protože to je úplně amazing. Wow. Hustý. I love it. Pojďte sem, holky. Once again, please. Zalop. Wow. Epické. Best friends forever. Kuku, tak, přestaňte blbnout. Schovej si pixela. Pš. Jak to, že ještě furt mrmlá? Mluvit, umít, mluvit. Je, konečně nám to tady někdo zamet. Jaký hromady, ne? Ty skilluješ. Oh my god. Je moje blbě úplně. Tak, nahoru pojď, úplně nahoru.
Matrozový přijede auto, já bych dneska jí asi strašně omezuje to, že ona furt má nějakou práci. Nech si něco zdát. Zavolej do práce, řekni, že jsi nemocná. Práce. Oznámit nemoc, lhát. Půjdeš si dát něco k snědku. Je mi strašně zle, umírám. Je nám líto, že se necítíte dobře, snad se vám brzy uleví, ano. Tak, podávat večeře a dáme si něco yummy. Dáme si... Žeby pizzu? Lazáně. A Dinovi se bude zdát o něco, co jsme ještě neměli, třeba o sen o neštěstí. Sen o... O uklízení? Sen o uklízení. Shit, something happened. Špatná. Nech to bejt, fuj, ugly. Já chci to, lazáně. Šup, vem si talíř a půjdeš se dál učit. Ty jsi kde? Ty jsi tu? To už bude za chvilku. Mě by zajímalo, ty pixelové asi umřít nemůžou, že jo, takže to je v pohodě. A teď jdeme ovlivnit sen a Dina. Požádat o pomoc opice? Požádat, ne, najmout celý kmen trpaslíků. Vytřít příjezdovou cestu! Požádat o pomoc, vymydlit telefon. Jo. Použít králíčka jako prchovku. Najmout celý kmen k trpaslíku. Jo. A uklízet pinzetou. Ne. A vymydlit telefon. Yes. A navoskovat lednici. Yes. A navoskovat lednici ještě jednou. A vymydlit telefon. Ne. Nebo celý kmen trpaslíků? Yes! Letět na... na vodkvatanici. A... počkám na ten jetpack, kdo háje. Trpaslíky. A... spálit odpadky mikrovlnným pohledem. Ne. Trpaslíky, stačí. That's it. That's kind of it. Tady si čteme, jak to vypadá tady. Stačí fakt jenom kousek. Budu oslovovat pak. Oh shit, tak to bylo fakt blízko. To je blízko úplně. Něco se děje. Oh my fucking god! No! Proč se sem? Teď už to... What the hell? Proč na mě? Hey! It's not fair! Když jsem to dobře zachytila. God, detonace. Já nevím, proč mi to dělaj. Hey! Assholes! Mě to tady všude hoří. I don't like it. No a každopádně gratuluju. Robocop se vzbudil. On to uhasí déšť, neblbněte. Fuj, ta hnus. Seber to, Kim. Gratuluju ti! Asi máš hodně celoživotních odměn, máš. A
a zpřístupnilo se jí prý i nějaké nové sny do snového kokonu. Jsem zvědavá. Možnost u časového portálu resetovat časové kontinuum. Další sny pro snový kokon. OK. Takže jo. Sebereme to kamení, hnusný, odporný. Ty běž do stáze. Já nechápu, proč nám to sem furt padá, jako opravdu. Jsem naštvaná. Prodáme. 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 Co chceš? Co chceš bejt? Topí se v penězích, ale tak to už asi možná získajte 470. To bude její přání. Topit se v penězích. A nikdy není dost. Sen o bohatství. Okay. Wow, tak to bude zajímavý. Tohle to zapálíme. Let's go to do this shit. Co koupíš najíst? Lozaně? Proč se... Co děláš? Proč se neučíš? Máš se učit. Tak. Hromádky zmizely, fajn. Ty jsi taky vzhůru, viď? Tebe se to taky dotklo. Tak, já jsem ráda, že jsou všichni zdraví a živí. Nemáš nějakého trpaslíka v inventáři? Asi se ti nějak ten cen... Pojď dovnitř a budeš psát. Já strašně miluji tady vlastně ten koutek. Šíleně. A ten barák bych brala. Okamžitě. Co bych tam trošičku možná něco málo změnila, protože mi přijde ty moderní a baráky takový hrozně neosobní. Proskočí červí díru, neblbni. A... Psát, začít psát sci-fi román. A budeme psát o sochastické umění, třeba sochastické umění a jiné mňamky. Tak. Dobře, jakým hrabe. A my budeme muset jít do domu. Budeme muset jít domů. Což se mi teď konc ani moc nechce, takže do páně zkusíme ještě ten cen. A asi něco zdát. Ty už toho nechej, pojď se podívat, jestli nám to... Jako jde se starat o tu zahradu, že já nevím. V blízkém setkání, finanční situaci, sen o hře na kytaru, sen o počasí, psaní, wow, o rybaření tady je, o večírcích, super, o výrobě plambotu dokonce, takže to je úplně naprosto skvělý. A já teda dám o té finanční situaci. Dobře. Zoli se zbláznila. A jdeme to kým ovlivnit. Když ona to asi nepotřebuje ovlivňovat. Najít si 9 zaměstnání. Koupit si vlastní vzducholoď. Ne, ta vzducholoď je vždycky špatná. Najít si 9 zaměstnání, ještě jednou teda. A... Prohlásit svátky za nesmyslné, protože se musí furt makat, že jo. Vzducholoď ne. Pracovat i při školní akci, samozřejmě, že jo. Workoholici. A ať pěkně prší. Pomluvat kolegy, to nechci. Prohlásit svátky za nesmyslné, ještě jednou. Nastěhovat se do poštovní schránky rodičů, what the fuck? Vzít si oběd z domova. Yes, yes. A pracovat přes čas. A to stačí, já si myslím, že to stačí. A uvidíme, co se stane. Máš něco? Ne, furt jenom 3. A je, jde, co máš. Nemocenská 231. Půjdeš do stáze a... Taky pojď do stáze, stejně za chvilku pojedem dom.
Chceš se už vyspat náhodou? Já to střihnu, jestli něco stane. A něco se děje. Bože můj, něco se stalo. Něco se... Já jsem to nestačila zachytit, ale něco se opravdu stalo. Jak vidíte, roboti jsou venku. Absolutně nechápu, proč. Já si myslím, že přilítli mimozemšťani a nikdy je tady nevidím. Ale opravdu jsem je viděla. Opravdu. Doufám, že mi teda nikoho zase nevzali, jako jo, ale... Oni tady opravdu asi nejsou. Já už mám asi halucinace. No okej, okay, tak jo, tak mi jdeme zase spát. A je to tu. Kim strávila celou noc hledání motivace. Připadá si teď jako skutečná workoholička připravená v mžiku se postavit všem výzvám. To znamená, že asi když půjde do práce, tak rychleji a jí povýší. A já se s váma tady rozloučím, příště pojedeme už do přítomnosti za panem Willy Wonkou, oslavíme pořádně narozeniny Kim, uděláme ohňostroj a tak. A chviličku v přítomnosti pobudeme. A mějte se úžasně, skvěle, krásně za všechno, moc děkuju za všechny palce nahoru. Hrajte The Sims a ahoj Freaks příště, ahoj!